Děravá skala. Poprvé jsem se tu byl podívat někdy ve 12 letech. Úplně se mi to nelíbilo, bylo špinavý, od pavučin. Až Svišť v loni mě řekl, že tu je údajně nějaká drytoolová cesta, o které si myslí, že by měla jít volně a že bych se na to měl podívat. Celá táto oblasť sa začala rozvíjať niekedy v minulom storočí. Viem, že už vo 60. rokoch v čase Diešku a himalajistov sem chodili himalajisti trénovať technické lezenie. Ešte dnes sú tu zvyšky starých hnitov. Čo sa týka športového lezenia, kedy vznikli nejaké prvé cesty, tak v 80. rokoch Laco Pavlík tu robil prvú cestu. Homostropus za 9 minus, ktorú chodili celé generácie lescov v tom čase dobíjať a skúšať vyliezť, lebo 9 minút v tom čase bolo veľmi veľa. A niekedy začiatkom 90. rokov, okolo roku 95, sme sem prišli s partiou vtedy Medveďovcov a začali sme tu robiť nové cesty. Nám sa to veľmi ľúbilo, lebo je to previsnuté, na tú dobu naozaj nezvyčajné, lebo väčšinou sa liezli kolmé veci. Malinké chyty hrali príjm, čím menší chyt, tým ťažšia cesta, kdežto tuto bol to obrovský previs a bolo treba úplne inú techniku lezenia. Dozvedel sa o tom Svišť. Jemu sa to strašne zapáčilo, zavolal som ho na jednu návštevu a to keď videl presne takúto ošklivú, vlhkú, hnusnú dieru, tak povedal, jo, to je to právě, to sa mi ľúbi. Pamatuju si jednu úplně z prvních montan, která se mi kdy dostala do ruky, což je Český lezecký časopis. Myslím, že mi bylo 6 let, takže někdy v roce 99, kde právě se psalo o tom, že Tomáš Svišť Pilka udělal pro výstup cesty na Palm 10+. Drž. Po Svišťovej návšteve ostali také dve ikonické krásne linky a to je vlastne na Palm, ktorý vylieza ľavou časťou klenby a Lahovno, ktoré vylieza pravou časťou klenby. Ostatné cesty sú pekné, niektoré sú možno trošku doseknuté, ale toto sú také hlavné linky, od ktorých sa odvíjajú tie ďalšie cesty. Před 2 týdny jsem tu s taťkou zavítal, vylezl ty 2 velké linie, Hovnostropus 8B+, a Napalm 8B+. A koukal jsem se na další potenciál a zjistil jsem, že je úplně k nevíře, že ještě nikdo neodkryl ten poměrně velký potenciál na těžší věci, které ještě Děravá skala skýtala. Takže na konci dne jsem se koukal tady na tuhle pro mě možná nejjasnější linii, která spojuje začátek na Palmu. A v podstatě logicky se dál pokračuje po tomhle takovým převislým sudu. Krásných 12 kroků bez odpočinku, taková krátká silová vytrvalost, téměř ve stropě do dolezu cesty Hovnostropus. Sekvence je na začátku poměrně komplikovaná, jde se do spodňáku s hodně těžkým levým kolenem, který nedrží. Potom je to několik kroků po poměrně dobrých chytech, ale ve stropu je potřeba tenze, rozhodně si tam člověk neodpočne. No a ke konci je pak nejtěžší krok, kdy se musí odvisnout taková zdánlivě relativně dobrá hradbička bez nohou, otočit se 180 stupňů, chytnout špatnou přídrž, dát velmi špatný koleno, který moc nedrží a zároveň levou nohou špičkovat a jít dál. A vlastně, aby člověk měl ještě tu tenzi a to koleno správně drželo, aby z toho stropu nevyvlál. No. To si myslím, že v kuse bude určitě nejtěžší místo celé cesty. Je to úžasná cesta, kde nevieš, že čo to znamená dopredu. To je hore, doľava, doprava, nohami von alebo hlavou dopredu. Hej, takže naozaj v tej ceste sa musíš veľmi vrtieť, musíš používať koleno, špičku, bez čoho to absolútne nejde a vidno tam tú atletickosť a to vymýšľanie neuveriteľné tých krokov v tej stene. Jsem tu po 2 týdnech a pavouci se docela činili. Některé chyty byly opět pod nánosem pavučin, trošku jsem to musel čistit. A zjistil jsem, že některé mikrokomponenty jsem si úplně nepamatoval. Ale nakonec jsem si myslím, že přišel na dobrou metodu. Ještě jsem změnil trošku stupy, že stojím na nějakých úplně trošku mikroskopických jiných částech. Plánuji chvilku odpočinout a dát do toho pokus. No. Myslím, že mám nějakou šanci.
nedostal to koleno, no. Si ho nenašel? Hele, spíš jsem se na ně možná jako málo soustředil, že jsem se spíš soustředil hlavně, že to dobře chytím a dostanu se spíš do té pozice. Já jsem spíš šel do pozice, než jakoby hodit koleno. Hodně si tam vysel za ruky, no, teraz. Že jsem se spíš jakoby, ono je důležitý koleno a špička zároveň. A je lepší spíš jít do kolena, ta špička zároveň jako tě tam sama navede, než jako si soustředit na tu pozici, no. Že už jsem byl vysoko, ale tím, že jsem to koleno měl o trošku níž, tak vlastně jsem se už neměl čím udržet. Že to koleno tě tam podrží na to, abys mohl jít dál. Ale fyzicky jsem se cítil skvěle, to. Ten fyzicky nejtěžší krok, jako by to otočení, to bylo vlastně docela v pohodě. A pak je to spíš technický, no. Jako odsaď fyzicky už to není těžký, když to koleno dáš dobře a nesleduje ta špička, tak už nespadneš. Ale můžeš ho dát trošku blbě, ještě bych udělal další krok, ještě směňuješ a když koleno nebo špička sjede, tak už to nesměníš a nezabrzdíš. Když už držíš tyhle dva, tak je to v pohodě. Kolenování není o tom, jestli máš na to správně dlouhou nohu a jestli máš dobrý nákolenník nebo ne. Je to jakoby schopnost, úplně stejně jako, že někdo lištu udrží a někdo lištu neudrží. Tak úplně stejně někdo zakolenuje a někdo nezakolenuje. Tak jsem si říkal, ježiš, to je v prdeli, už to nedám. Ale pak se mi tam seklo nějak líp a měl jsem dobře tu levou špičku. Že sice mě koleno nedrželo, ale cítím se, já to ještě udělám. Ale bylo to takový, že špička povolovala, potřeboval jsem rychle jako vyměnit, dobrý. Ale trošku mě nateklo a ten krok
do okuliárů nebyl úplně zadarmo. Spokojenost. No, 9 určitě. Ani není lehký, si myslím. Je to úplně hogo-fogo cesta. Myslím, že Děravá skala je krásným případem toho, že ne vždycky člověk má dát na ten úplně první pohled, což byl i můj případ, kdy jsem ve 12 letech to poprvé viděl. Bylo to zamešený, špinavý a nějak mi to nezaujalo, ale hned na ten pohled druhý jsem pochopil, že to má svoje kouzlo a že když si k tomu člověk najde tu cestu, i když to někdy znamená, že si to člověk musí očistit, že si tady musí trošku člověk popracovat, tak i přesto si tady člověk velmi dobře zaleze. A takových míst si myslím, že na světě jsou mraky.